Takže krásný den, mé jméno je Lucie Harnošová, jsem autorkou projektu Alchymie ženy, ve kterém provázím také podnikatelky, které jsou úplně na začátku svého projektu nebo které chtějí svůj offline projekt přesunout i do onlineu a nebo které chtějí svůj projekt rozvinout zkrátka ještě víc. A já jsem si dneska pozvala čtyři z mých nádherných, úžasných klientek, aby vám pozdíleli, jaká je jejich cesta podnikání, jaké pro ně bylo jít kurzem alchymie ženského podnikání. A když se takhle ohlédnou zpětně, jak ten svůj projekt a svůj osobní růst vidí. Takže Evi, pojď začít ty, ahoj, pojď nám představit nejdříve sebe, svůj projekt a jestli můžeš říct, proč jsi do AŽP šla. Ahoj Luci, ahoj ženy, já vás moc zdravím a děkuji za tohle pozvání. No, já bych asi začala tím, jak jsem se k AŽP dostala. Já jsem vlastně to zjistila po kurzu, kterým jsem s tebou, Luci, prošla, Alchymie hojnosti, že něco takového existuje. Až jsem se sama jako divila, když jsem jela na první Alchymii ženy naživo do Sona, tak jsem se teprve po cestě tam dozvěděla, že existuje nějaká alchymie ženského podnikání. A říkala jsem si, jak to, že to nevím, teď já lidsky tvorbu prostě sleduju. No a pak mi to postupně jako došlo v průběhu alchymie hojnosti, že jsem ještě se vůbec jako podnikatelka necítila. A já jsem fyzioterapeutka, já už teďka to bude 5 let, co mám vlastní praxi, a do který jsem nastoupila, když byly dětem necelý 2 roky, já mám dvojčátka, holčičky, kterým bude teďka 7, a než jim byly 2, tak jsem se rozhodla, že nastoupím prostě už ne úplně do systému, ale naskytla se mi příležitost otevřít si svoji fyziopraxi. A tam to bylo hodně o tom, že jsem neměla žádnou sebedůvěru, sebehodnotu, hodně jsem se bála, co si o mojí práci budou myslet ostatní, že si tady jako tady vůbec dovoluju otevřít nějakou praxi, že nejdu zpátky někam na ambulanci nebo do nemocnice. Ale kdo to hlavně řešil, jsem byla já. Samozřejmě jako z okolí se mi nikdy takovýhle zpětný vazby jako nedostalo, jako že co si to dovoluju. No tak jsem si to dovolila, ale zjistila jsem, že se vlastně vůbec neumím ocenit. A že se říkám strašně málo za hodinu. A dokonce během kurzu Alchymie hojnosti jsem dostala zpětnou vazbu, že by za mnou ženy nešly za takhle nízkou cenu, protože by si řekly, hele, ta asi nebude dobrá, když dělá za 300 na hodinu. A když jsem jim pak jako vymenovala, jako co mám za sebou, jaký kurzy, tak si úplně všichni jako klepali na čelo, jak jsem si říkala, aha, tak asi bych opravdu s tím měla něco dělat. A vím, že do alchymie ženského podnikání jsem vlastně nastupovala, nebo já jsem si ten kurz kupovala už, když jsem skončila alchymii hojnosti, protože jsi to tam Luci nabízela jako za nějakou jako výhodnou cenu, potom vlastně jako skončení tohle kurzu, a to už jsem jako věděla, že do toho půjdu. Jo, to bylo někdy vlastně v září a my jsme až teprve v březnu začínali kurz. Takže já už jsem se na to od toho září dobře znaladila, už jsem se na to že neptala, jako o co jde, jak to jako bude vypadat, a věděla jsem, že to bude jízda, ale já už jsem to jako věděla, že to chci. Já už jsem jako takhle dlouho věděla, že si na to ten čas jako vyhradím. Takže já už jsem nastupovala do alchymie ženského podnikání s tím, že jsem věděla, že tomu chci věnovat čas. A že chci to svoji fyzio a praxi zaměřit a trošku i do onlineu, aby oslovila víc lidí, hlavně ženy po porodu, protože to je moje velký téma. A teď je vlastně jako moje avatarka žena, která se teda stala mámou a řeší, jak se vrátit zpět do kondice. A to téma, s kterým jako vlastně přicházím do toho onlineu zatím. Super, díky. A ještě prosím tě, web zmíníš nám tady hnedka na začátku. A můj web se jmenuje Hybatelka, protože jsem tam chtěla propojit trošku nejenom ten pohyb, ale právě já se hodně zaměřuju i na stereotypy v myšlení, protože nám pomáhají potom měnit ty stereotypy v pohybu. Takže jsem chtěla propojit ten pohyb a ještě, aby tam bylo takového něco jako navíc. Takže můj web se jmenuje hybatelka.cz a tam najdete.
Aha, díky moc, já na tebe už tady mám napsanou další pak otázku, ale na to se zeptám za chvíli, takže zatím děkuju. A zůstaneme ještě u pohybu, u těla, protože já teďka poprosím Andrejku Dunovou, jestli je, a i ty se nám to představíš, řekneš svůj projekt a proč ty jsi šla do AŽP. Milé ženy, tak já jsem Andrea Dunová a do AŽP jsem vstoupila jako v podstatě úplně náhodný kolem jdoucí. Ono to bylo totiž tak, že Lucku sleduju velmi dlouhou dobu od její cesty brány k dětem, ale vždycky to bylo jenom takové, že se mi prostě potkala, kde se mě někde mihla v časopisech, jsem tam jako na onlineu, ale nikdy jsem nesledovala tady tuto online práci, protože já jsem terapeutka, jsem lektorka živých kurzů, vzdělávám lidi tom, jak ošetřovat zvířata, jak ošetřovat jiné lidi, a online mi byl naprosto vzdálený. A já jsem vlastně jednoho krásného dne tak jenom jako nakoukla na jednu účastnici mého kurzu, která mimo jiné je se mnou v evoluci také, je to Klárka Stará. A ta tam takhle hezky právě o AŽP mluvila. A já jsem si řekla, že se na to podívám. A podívala jsem se na to asi tak 4 hodiny předtím, než se zavíraly brány. Takže jsem tam naskakovala úplně jako náhodný kolem jdoucí a řekla jsem si, tyjo, co já tam budu dělat. A potom se to začalo sypat. A začalo se to sypat nádherně, protože já onlinem nepolíbená jsem se začala učit strategie, které jsou nesmírně důležité. Začala jsem se učit vlastně komunikovat s jinými ženami, chápat vůbec, jako proč se dělá online, proč já bych měla něco nabízet online. Mně došlo, že to můžu rozšířit, to všechno, co umím. A co bylo na tom nesmírně podporující a úžasné. A mě to kolikrát rozbrečelo. Lucka jako je jedna z mála lidí, která mě v životě rozbrečela. Jo? Takže já, když jsem potom sledovala ty její vstupy v těch jednotlivých týdnech, kdy nás provázela, tak já si mě to vždycky úplně dojalo, jak jako někdo může být takový, který tak jako laskavě, citlivě provází něčím, co já vůbec neznám, co vůbec neumím, čemu vůbec nerozumím. Ale vlastně pokaždé to bylo tak jako milé, že jsem proklouzávala těmi jednotlivými kurzy. A já se považuji, myslím si, že zcela právem, za takového skokana v AŽP, kdy já jsem ze začátku byla neskutečně nešťastná z technikálí, protože nejsem technický typ. A potom jsem si odvážila poprosit kamarádku o pomoc, která do dneška je mojí virtuální asistentkou. A vlastně šli jsme potom spolu, ona mi pomáhala s technikáliemi, já jsem tvořila a opravdu jsme šli krok za krokem podle strategií a udělala jsem nádherný magnet přídení, vstupní, zápětí, potom prodej. A první prodej já jsem neměla placenou reklamu, já jsem to opravdu dělala tak, jak nám Lucka radila, propagovat, psát o sobě, co děláme. A mně se podařilo prodat úplně první kurz za 580 tisíc, což bylo naprosté wow, ale to nebylo všechno, protože Lucka, jak nás vedla, tak mě vlastně podpořila v tom, abych spojila živý kurz s online kurzem a abych otevřela nový obrovský kurz pro terapeuty lidské. A tady tento kurz jsem chtěla prodávat za 40 tisíc. A Lucka se tak na mě podívala a říkala, kde pak? Dvakrát tolik. A já, pak jo. A kurz se naprosto celý vyprodal. Takže já jsem pak mohla vstoupit do evoluce, mohla jsem jet na Herálec, mohla jsem jet s Luckou a s ženami do bájného Avalonu. A zítra letím do Thajska. Takže mně se úplně změnil život. Tady těmito kroky já z té upracované terapeutky a uhoněné lektorky jsem se dostala úplně do jiné roviny a mně se naprosto změnil svět jenom v tom, že jsem svůj produkt dokázala vlastně rozprostřít i do online světa.
No aj, tak to teda bylo. Ty jsi to teda odstartovala nejenom v AŽP, ale i tady, teďka v rozhovoru. Skvělý, no. A ty jsi to navíc pak vyprodala pro lektory. A já ještě dodám, že nejenom jednou, ale dvakrát hnedka po sobě, protože to bylo vyprodáno takovým stylem, že jsi tam měla celou řadu náhradníků. Já vím, jak to bylo. A samozřejmě je to... je to i tím, že předtím jsi byla v offlineu a zrovna dneska jsem takhle tady potkala tři z vás a Moni, ty pak budeš výjimka, takže já teďka dám tady Zdeničce slovo, protože aniž by mě to došlo dopředu, tak jsem zjistila, že tři z vás jste vlastně ženy, které jste šli to, co jste dělali v offlineu, dát do onlineu, což já jako samozřejmě vždycky moc, moc, moc doporučuji všem, kdo dělají offline a mám velkou radost toho, že se to tak jako stává čím dál více normální, protože já vím, že někteří podnikatelé offline si o onlineu myslí třeba nějaké věci, které nejsou pravda, mají různá přesvědčení a proto se do toho nepouští. A mně to vždycky přijde nesmírná škoda, protože už to, co řekla Evička, i to, co řekla teďka Aja, a myslím si, že to Zdeníčka za chvíli taky potvrdí. Prostě ta výměna času jeden na jednoho je jako krásná, je to kvalitní čas, můžeme velmi pomáhat, ale prostě máme jenom těch 24 hodin. A pokud máme know-how a zkušenosti, aby jsme pomáhali tisícům, tak proč to prostě neudělat, že? Takže Zdení, pojď nám teďka říct ty svůj projekt a proč jsi se rozhodla do AŽP jít. Tak vás všechny moc zdravím. Mé jméno je Zdeňka Sokolová a já jsem psycholožka a psychoterapeutka a přesně jak Lucka říká, tak mám za sebou už hodně roků práce offline, práce s klienty. Mám soukromou psychoterapeutickou praxi, kde pracuju psychoterapeuticky s dětma, s dospívajícíma, s dospělejma, s jednotlivcema, s párama, s rodinama, takže to je taková všeho chuť. A pracuju jak se zdravými klienty, tak tam za sebou mám velkou historii s takovou specifickou skupinou, a to s lidmi s poruchou autistického spektra. A právě po asi 20 letech praxe, kdy jsem pracovala pořád jeden na jednoho a byla jsem taky, podobně jak říkala Andrejka, možná taková uhoněná terapeutka, která vyměňovala ten svůj čas jeden na jednoho, tak jsem tak nějak si začala říkat, ale jak vlastně dál? Já to chci nějak změnit. Já chci, abych trošku jiným způsobem pracovala a působila. Ale nevěděla jsem jak, nebo ani jsem vlastně, byly tam takovéhle myšlenky, ale nepřemýšlela jsem o tom ještě v té době reálně, jak by se to dalo. No a pak úplně náhodně v uvozovkách jsem před 2 lety, v roce 2022, narazila právě na Lucčin online kurz, přesně tenhle ten, který běžel teď, online podnikatelkou za 3 dny. A říkám si, jo, jo, najednou mi to začalo jako úplně zapadat. Přesně tohle by mohla být ta cesta. Přesně tohle je to, co možná bude fungovat a jak se to propojí. A tak jsem taky úplně na poslední chvíli vstoupila do AŽP, no a tím se to rozjelo. Začínala jsem v onlineu úplně od nuly, protože jsem nějak nepůsobila na sítích, neznala jsem moc svět onlineu, měla jsem jeden profil na Facebooku, který jsem měla jakoby v rámci svého jiného koníčku, ale jinak vůbec jsem se na tom nepohybovala. A nebýt alchymie ženského podnikání, tak se to nestane, tak do onlineu vůbec nevstoupím. A tak se to stalo a díky tobě, Luci, už teď vlastně rok a půl působím v tom online světě. Hned v průběhu alchymie jsem vytvořila svůj první online kurz. Uvažovala jsem vlastně, na kterou skupinu vůbec se v tom online světě zaměřit. Protože, jak jsem říkala, tak to mám takový jako v tom offline světě hodně pestrý s tou svojí klientelou a mě právě ta pestrost baví, že to není rutina, že to je zajímavý, že vlastně po každý s každým tím klientem vlastně jakoby začínám znovu a šiju to pro něj na míru. A tak jsem uvažovala, na kterou tu klientelu se vlastně v tom online světě zaměřit, kterou si vybrat. No a vybrala jsem si to, co je takový
specifický, a to jsou právě ty poruchy autistického spektra, a to je zatím můj projekt v tom online světě. Můj hlavní. Krásný, děkuju, děkuju. Už mám tady na tebe taky připravenou otázku. Ona, Andrejka, říkala, že nemá ráda ty technické věci, neměla teda, pardon, a i neměla. A já si pamatuju, jak ty jsi vždycky říkala, já jsem taková améba v těch technických věcech, a ty Zdeně, to pro tebe bylo taky úplně celé nové, že? Ano, ano, měla jsem to v tomhle podobně, já techniku nikdy ráda neměla a musela jsem tady prolamovat jako hodně svých bloků a hodně svých přesvědčení měnit. Krásný, tak jo, zatím děkuji, pak se tě zeptám na další. No a teď tu máme tedy Moniku Veselou, která má trošku jiný příběh, takže Moni, co tebe zavedlo do alchymie ženského podnikání a jaký je tvůj projekt nyní? Tak mě zavedlo do online podnikání to, že jsem chtěla konečně být v podnikání svobodná, protože já už podnikám nějakých 17 let a taky jako v offlineu. Já mám vlastně realitní kancelář a působila jsem jak na té straně jako manažerský, jako v pozici té majitelky firmy, ale také jako klasická realitní makléřka, takže jsem byla taky taková uhoněná z offlineu. A to už mě trošku jako přestalo bavit, ne konkrétně ta práce, ale tady len to, že musíš pořád být jako k dispozici. Takže jsem přes Alchymii ženy, kam jsem si šla podpořit svoje ženství, jsem se dostala do Alchymie ženského podnikání a začala jsem tvořit, netýká se to teda realit, trošku se to toho mýho oboru týká v tom, že já jsem měla vždycky na starosti lidi, vždycky jsem je nějak lektorovala, manažerovala, učila jsem je ty reality, takže jsem se rozhodla, že budu dál předávat podnikatelkám to moje know-how. A vytvořila jsem vlastně projekt Podnikat žensky, kde tedy mentoruju podnikatelky a tvořím pro ně online kurzy. Takže to je tak jako hodně asi zkráceně. Super, děkuju, děkuju. Ženy tu zmiňují i další kurzy, jak slyšíte. Monča teďka taky říkala předtím, i ženy říkaly, tak já to jenom upřesním. Teď se bavíme o alchymii ženského podnikání. Jinak to jí zazněla i evoluce poslání a všechny tyto báječné ženy tam jsou také. A to je zase jiný formát. Takže teďka to máme o AŽP a Herálec, který zmínila Aja, je zase šato Herálec, kam jezdíme jednou za rok na víkend. Žijí se milionové flow, takže také takový podnikatelský offline víkend. Dobrá, a pro ty z vás, kdo jste nás teďka chytli živě a jste ve skupině, klidně napište, co zatím s vámi rezonovalo nejvíce, se kterou z žen tu máte třeba nějaký podobný příběh, nebo co už teďka vás inspirovalo v tom, co ženy říkaly. Já musím říct, že mě nesmírně na vašich příbězích inspiruje a v tom, co jste dneska vypíchli, právě ta svoboda, o které teďka mluvila i Monika, prostě vybírat si, jak ten svůj čas věnuji a s jakým dopadem ho věnuji, kam, co prostě tvořím. A i tím, že jste i potkali jsme se my takhle společně, tak je jasné taky, že nás spojuje i to, že máme tamto naše takové proč nás vede to naše poslání. Protože vy jste to žádná z vás vlastně neřekla, ale já to vím, že vy o tom nemusíte mluvit, protože vy to prostě žijete. A to je nesmírně silný v těch vašich projektech. To, co je tam zatím, že máte to své proč, tak hluboce, že vás ani nenapadne se na nějakých místech jako zastavovat na dlouho. Ale možná, jestli pro něco takového pro vás bylo třeba během toho AŽP, během těch 5 měsíců, takovou skoro stopkou. Měli jste tam něco, kde fakt jste měli nějakou krizi, něco, že to bylo pro vás třeba náročný a jak jste to zvládli, co vám v tom pomohlo. Zdeně, jestli můžu se zeptat prvně tebe, jestli jsi tam něco měla na cestě. No, pro mě asi úplně nejtěžší bylo skloubit to všechno časově. Protože já jsem v té době, kdy AŽP probíhala, tak já jsem chodila normálně na 5 dní v týdnu do práce a pracovala jsem s klienty, takže pro mě vůbec jako nejnáročnější bylo
najít někde ten čas na to, dělat všechny ty úkoly. A já, protože jsem takovej docela jako buldočí typ, že když se do něčeho zakousnu, tak to jako jedu, tak jsem to chtěla jet se vším všudy, ale vyvažovat to všechno dohromady bylo pro mě náročný. Ještě taky s rodinou, sice jsem děti měla větší, no ale tři a stejně mě potřebovali taky. Takže pro mě byl nejnáročnější ten čas a všechno to jako do toho času naplnit. A co ti nejvíc pomohlo? Co se ti osvědčilo? No, najít si v tom nějaký systém, najít si systém, kdy vlastně se budu těm úkolům z AŽP věnovat. Věnovala jsem tomu část víkendu, ale prostě proto, že jsem si to dala jako prioritu. Takže asi dát si to jako hodně důležitou věc, že opravdu jako tomu ten čas a svoji energii věnovat chci, že jsem do toho šla a že je to pro mě důležitý. Mm-hmm. Jo, to rozhodnutí. Ano, rozhodnutí. Ano, chápu úplně. A já taky vím a jenom dodám klidně mě ještě do úprav, ale že ty jsi to potom i časem, protože ty jsi nevěděla, jestli do toho onlineu úplně půjdeš. A pak se ti to tak hezky rozběhlo taky už od první kampaně, viď? Ty jsi měla tam už spoustu klientů hnedka v první kampani, takže jsi viděla, že se tomu chceš věnovat a tak si tomu pak uspůsobila postupně i tu pracovní náplň. No trošku. Trošku, stejně hodně ještě mám offline klientů taky, protože jedno bez druhého cítím, že by to u mě asi jako nešlo, ale věnovala jsem tomu i víc toho času. Už jsem si na to vyhradila třeba aspoň ten jeden pracovní den, kdy se tomu jako věnuju plně. Což je stejně hezký, takový minimalistický podnikání, který tady přináší takový velký dopad, to je krásný příklad. Děkuji. Jo, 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 já myslím, že v tom onlineu jedu hodně ten minimalismus, aby jako za co nejmíň úsilí byl co největší dopad. To Paretovo pravidlo je pro mě hodně takový důležitý v tom. Hezky. Ano. Děkuju. Evi, ty jsi zmiňovala věk svých holčiček, takže ty jsi přesně ten příklad mámy, která to taky tak ladí ještě s těmi malinkými dětmi. Co tobě pomáhalo? A případně, jestli jsi tam měla ještě nějakou další výzvu, tak řekni, ale je dost pravděpodobné, že i toto bylo ono, i u tebe. Ano, já můžu potvrdit všechno, co řekla Zdenička, a tím, že vlastně jsem začala být víc vidět v tom onlineu, tak se mi začalo hrnout i víc lidí do ordinace, což jsem trošku nečekala, takže najednou byla práce všude, plus ještě ty malí děti, a hodně jsem pracovala o víkendu a vysílala jsem jako muže s těmi dětmi na výlety, ale ono už to šlo, protože holkám prostě bylo 6. Takže to nebyly úplně ty miminka, který potřebují jenom tu mámu, ale my jsme to s mužem měli od začátku nastavený, že jsme oba dva plnohodnotní rodiče, což si myslím, že je pro ženu a podnikatelku, která má malé děti, jako důležitý uvědomění, že i ten tatínek je plnohodnotný rodič a že to není hlídač jejich společných dětí. Takže když se chce teda žena jako do toho podnikání pouštět, tak si myslím, že tohle je dobrý mít tak jako v té hlavě utřepaný. No a mě teda hodně jako pomohlo opravdu se zabrzdit, zastavit, když jsem se začala srovnávat s tempem někoho jiného a zase se vycentrovat do toho svýho, jako, že vlastně o nic nejde, ať je to hra, hlavně ať je to hra. Ale musím říct, že jsem se teda taky trochu vyčerpala, ale jako ještě v nějakých jako mezích, jo. Pořád jsem držela si cyklus, jo, takže jsem vždycky si dávala pozor na to, abych všechny ty náročné věci dělala opravdu jako v prvních dvou fázích cyklu, to znamená pany a matky, kdy jsme nejvíc energické, otevřené do světa. Hodně jsem tvořila a ve fázi čarodějky a hodně jsem odpočívala ve fázi vědmy, kdy jsem menstruovala. Takže tohle jsem tam jako držela úplně, to byl můj jako rámec takový, který si myslím, že mi hodně pomohl. No a co mě jako pomohlo a taky, a to tady ještě nepadlo, tak je určitě podpora vás, lektorek ve skupině a vůbec jako žen ve skupině a ve facebookové skupině, kde jako, která samozřejmě je ta uzavřená pro tento kurz a tam jsme kdykoliv mohli pro podporu, a nejenom technickou, nejenom nějakou strategickou, ale opravdu i pro tu jako psychickou a morální podporu, abychom to nevzdávali, a vím, že když jsme si tam pro ní šli, jak jsme ji dostali, takže určitě i tohle mě pomáhalo moc. Hezký, děkuju.
Jo. Moni, měla jsi taky někdy nějaký z něčeho zásek nebo něco, co bylo v AŽT pro tebe náročné? No, pro mě bylo náročné vymyslet vůbec to téma toho online kurzu. Já jsem do toho šla s tím, že vůbec nevím, věděla jsem, pro koho budu tvořit, že chci tvořit pro podnikatelky, ale vůbec jsem nevěděla, co. Vlastně jsem si teprve oťukávala, co podnikatelky potřebují, co by chtěli a kde mají takové to svoje trápení a tak. Takže tohle mě, řekla bych, docela zaseklo, protože já jsem člověk, který si potřebuje nechat všechno tak jako uležet a usadit. A tam mi asi pomohlo zpomalit, protože tam nebudu teda prozrazovat, jak to probíhá úplně v alchymii ženského podnikání, ale máme tam několik temp, prostě, kterými můžeme jít. A já jsem se původně rozhodla pro nějaké větší tempo a pak jsem se rozhodla zpomalit a radši to udělat méně a kvalitněji, než to nějak úplně uhnat. Jo, takže tohle mi pomohlo. Na to přemýšlení celkově o tom, jak to vymyslet, mi pomáhalo vypnout. Prostě ve chvíli, kdy jsem to pustila a přestala jsem o tom přemýšlet, šla jsem na zahradu, na sluníčko, tak najednou mi to tam chodilo. Jo, takže to mi taky hodně pomohlo. A ta podpora, teda to musím taky potvrdit, že podpora ve skupině je skvělá. Že se má člověk na koho obrátit, tam, že se zeptat, když se někde zasekne. A co mi hodně pomáhalo i, protože já taky nesnáším technické věci, takže já jsem si od začátku pořídila virtuální asistentku, která mi se vším pomáhala a spíš jsem se snažila po očku koukat, jak se to dělá, abych nebyla teda úplně mimo, ale zkrátka nechala jsem to všechno na ní, tak to si myslím, že byla obrovská úleva při tom tvoření. Jo, je tady, já se rovna koukám i na otázky právě a jedna z otázek tady byla, zajímalo by mě, zda mezi vámi či kolegyňkami z kurzu byl někdo, nějaká žena, která vůbec neměla jasno vizi, nápad a přesto rozjela podnikání. Takže já myslím, že ano a že zrovna teďka ty Moni si tu i popsala taky, že vlastně si to ještě hledala. Co ti pomohlo? Já jsem si prostě v onlineu přišla jako úplný nováček, byť jsem se Jo. jako 17 let nebo tenkrát třeba 15 let podnikala, jsem si přišla, že jdu úplně jako čistá a vůbec jsem jako si nepřipadala, že jsem nějaká někde napřed jako jo, takže no a teď nevím, co se stala. No, jako neměla jsem to téma, neměla jsem opravdu, jako věděla jsem, pro koho chci tvořit, ale nevěděla jsem vůbec, jako jaký online kurz vytvořím, to jsem si opravdu všechno utřepala až tam, takže toho bych se nebála. Že pomohly ty kroky, které byly v kurzu. Pomohly ty kroky, pomohly ty jasné kroky, Jo. přesně tak. Aha. To je rozhodně. Jo, super. Hezký. A pak tady ještě ženy píšou, jste kočky velkou inspirací, tak vám za to rovnou čtu do. A pak, že rezonuje se mnou, že nejsem jediná, která neměla, nemá ráda technikálie. Jo, to je spoustu žen. A tady třeba Monča řekla, ano, a já taky předtím, že si vzali teda virtuální asistentku, ale některé ženy, třeba Zdeníčka, právě ne. A každá to udělá podle toho, jak to zrovna jako má, do čeho chce pak ještě investovat a někdo do toho rád investuje, protože chce svůj svatý klid v této oblasti a někdo z naopak jde skrz návody a zjistí, že to v zásadě není až tak těžký, když to jdeme krok za krokem a není to, že se naučíme během jednoho týdne všechno. Prostě vždycky se naučíme to, co pak hnedka vyzkoušíme. Zdeni, chceš k těm technickým věcem ještě něco říct teda, když to tady na to ženy hodně reagují, co tobě pomohlo třeba ještě, nebo já jsem na tebe totiž měla ještě otázku i k tomu rozjezdu sítí, že vím právě, nebo ty jsi to tu i sdílela, že i sítě pro tebe byly úplně nové, tak jestli tam jsi tak jako taky našla nějaký rytmus, nebo co ti vlastně pomohlo i na sdílení na sítích, protože ty teďka sdílíš krásně a vím, že jako na začátku, že to pro tebe byla velká novinka. No, mě ohromně právě pomohla ta síť, ten systém, která v AŽP byla. To, že se šlo krok po kroku, že vlastně nevěděli jsme přesně, kam až to vede, ale věděli jsme konkrétní úkoly na ten který týden. A mě opravdu jako pomohlo to, že mi úplně stačí znát ten příští krok, na ten se soustředím a ten dělám. A nerozptyluju se tím, že potřebuju vidět celek, že toho mám najednou hrozně moc, ale opravdu jako, že se centruju na ten konkrétní úkol a ten si dám pro ten týden jako prioritu. A tím pádem nejsem zahlcená, ale ta cesta, ta vedená cesta, v životě bych to nedokázala sama, ani by mě to nenapadlo projít tím sama, ale to provedení opravdu krůček za krůčkem, to mi pomohlo hrozně moc. A chtěla bych jako ženy uklidnit, protože opravdu neměla jsem tu techniku, fakt jsem ji neměla ráda, až takhle. A zvládla jsem to úplně v pohodě, všechno jako sama, ono to není těžký,
když člověk zpracuje ten svůj odpor k tomu, nebo takovou tu jako nechuť prvotní, tak pak ten krůček po krůčku, to opravdu není nic náročného. Jo, to si krásně řekla. Jak to máme v té naší hlavičce nejvíce, viď? Jo, hezký. Ano, děkuju, děkuju, Zdení. No a ještě, aj, tobě předám slovo. Co pro tebe bylo těžké? Byly pro tebe třeba videa těžká? Pro mě bylo těžké vyjít ven jakoby ve videích, v různých prostě storíčka, reelsy, o něčem mluvit, jakoby, že jsem měla mluvit o sobě. Já umím mluvit před lidmi o své práci, já umím lektorovat kurzy o zdraví, to mi nedělá problém, ale když tam bylo takové to, řekněte něco o sobě, co budu říkat já o sobě, já jsem úplně nezajímavý člověk, který tam prostě vůbec nemá co dělat. Takže to byly velké kroky a zase opravdu v AŽP úžasná podpora Sukupových, Adelky a Toma, kteří nás provedli právě, jak točit videa, jak, co je storyčko, co je reels, já jsem to vůbec nevěděla tady tohle. A to byla jedna věc, jeden krok, jak už tady bylo zmíněno, technikálie byly druhý a já s nima jako do dneška úplně moc nejsem kamarádka, to se přiznám, ale právě proto mám virtuální asistentku a já už jako aspoň vím, co se jak jmenuje, ale opravdu některé věci jako fakt nastavit neumím, jo, to jako kdybych neměla Marušku, tak bych byla opravdu ztracena. A co pro mě bylo velmi náročné, tak byl opravdu ten čas, který tím, že jsem v praxi a tím, že já přes týden pracuju a o víkendech lektoruju, takže my žijeme svojí prací s manželem a tam to bylo velmi těžké držet právě jakoby ten rytmus, ale jak už řekla Zdenička, že je bulldog, tak já jsem taky bulldog a přesně to bylo step by step, krok za krokem. A nešlo vůbec si připustit, přemýšlet o něčem jiném. Prostě mám tady úkol, tak ho jdu udělat. A bylo to do toho úkolu, když bylo vlastně i tvoje provázení, Luci, jak ty jsi to tam vždycky takhle hezky řekla, a s takovým úsměvem lehonce, tady jdeme to udělat, nic, vůbec se nebojte, to bude prostě paráda. A teď tam viděl člověk, jak tam naskakovali ty komentáře těch 300 žen, které tam byly a teď to tam psali takové jako, jo, mně se povedlo tohle, mně tohle. A teď jsem se na to podívala a říkám, no tak jako mně se to taky přece musí povést. Takže řekla bych, že ta vlna, na kterou tam všichni naskočí, tak je opravdu, já nechci říct tsunami, tsunami je takové jako ničivé, ale taková ta nádherná vlna, která prostě všechny veze. A je tam ta obrovská podpora žen, to bylo super, jo. Takže pro mě boj s časem, boj s technikáliema, ale myslím si, že jsem ho vyhrála teda se ctí. To jsi krásně řekla. Závěr celé, ale i závěr teda, ano. A zrovna si mi nahrála i na další otázku, kterou mám na Evičku, právě Evi, na tebe. Tady, jak teďka řekla s tou ctí, jo, tak mě úplně předtím napadlo, že se tě zeptám, jestli jsi právě sama ze sebe byla někde takhle jako příjemně překvapená. Že jsi třeba si myslela, že to bude probíhat nějak, teď se nevím, různě, tam buď byl odpor, nebo se zvála, nebo něco, pak jsi to překonala a byla si právě přesně takhle, jak a já řekla, jako se ctí na sebe hrdá, řekla si, wow, to jsem fakt dobrá, vybavuje si něco takového? No, já jsem na sebe byla hrdá za každý další krok, který jsem vlastně jako udělala a nevzdala jsem to, protože já jsem těma technikáliema teda všema prošla sama a až na pár výjimek, kdy si vezmu virtuální asistentku, když už třeba jako nemám čas, tak si dělám všechno sama, ale já jsem zvědavá. Jo, ale jako vím, že chci určitě do příštího roku mám určitě větší, nebo mým cílem je teda jako automatizace a víc jako delegovat na virtuální asistentku, protože chci se věnovat víc tvorbě, to pak tam opravdu na to není čas na tu tvorbu, ale já jsem vlastně byla nejvíc jako ráda, že jsem překonala sama sebe v tom, že jsem se přestala bát být vidět. Já jsem měla fakt jako velký problém s tím sebevědomím, takže
ženy, co na to koukáte a opravdu se jako sami sobě nevěříte a myslíte si, že na vás nikdo není zvědavý, tak je úplně jedno, jestli na vás je nebo není někdo zvědavý. Ale jako pokud to vnitřně cítíte, tak to jako tohleto vlastně dostat se do toho tvoření toho, co má člověk rád a přestat se jako ohlížet na to, co si o něm myslí ostatní, tak to pro mě asi bylo úplně to nejvíc, no. To si To tak krásně jako řekla. s tou ctí, jako teda říkám, že co jsem jako překonala, tak opravdu toto. Hezky, Ten hezky. prožitek z toho. Moni, přistála nám tu otázka, která myslím si, že budeš pravá na ní. Jak dlouho trvalo, než jsi z nuly vytvořila fungující podnikání? Tak teď je to otázka, jestli je to myšleno jako úplně od začátku, protože já dejme to na ten online asi, dejme to na ten online. Já bych to viděla tady tímto směrem, protože tím, že jako, holky to měly tak, že navazovaly v tom oboru, ty vlastně ne, takže já bych to tady u tebe viděla v tom onlineu. Já bych řekla, že zhruba po roce. Já jako ten rok počítám od té doby, co jsem vypustila ten první online kurz, jakože ne vstup do AŽP, že tam jsem si přišla, že to tak si jako tvořím. Takže možná rok, rok a půl, kdy bych řekla, že to úplně zapadlo. A já jsem, musím teda říct, že ten online já jsem dělala tak z třetiny, to bylo tak z třetiny moje podnikání. Já jsem se pořád věnovala převážně těm realitám a teprve až opravdu po nějaké době jsem to hodně překlopila. V podstatě jsem se rozhodla, že úplně téměř úplně opustím takové ty klasické dělání toho realitního makléře, že budu teda jenom ta majitelka realitní kanceláře. A řekla bych, že teďka už bych se dokázala uživit opravdu jenom tím onlinem a propojením jako těch produktů, který už teďka mám, tak po této době bych mohla říct, že bych třeba, kdybych ty reality úplně opustila, že už bych se mohla po tom roce a půl, no ono to už bude díl asi, jo, teďka nevím to úplně přesně spočítat, že teď bude půjdu do třetí alchymie ženského podnikání, už ty, jako pro mě třetí. Takže po tom roce a půl bych řekla, že bych to mohla postřihnout, dejme tomu, a věnovat se jenom tomu online. Jo. Já tady možná ještě, jak to tady zaznívá, tak to jenom ještě dosadím do těch časových os, že je opravdu strašně důležitý. Za prvý to Monča říkala v tom sdílení předtím, že v AŽP jsou různá tempa a je tam vždycky ten krok za krokem v té linii. To znamená, vyberu si, kterým chci tempem, přesně podle toho, jak mám celkově to v dál v životě. Protože pro někoho je to, že rozběhne online co nejrychleji, a jenom tento biznis mám, tak je to to hlavní, tudíž si vybere nějakou cestičku. Pro někoho je to takhle, jak to zmínilo více rozžen už a já Zdenička i Monča a vlastně i Evča, že něco dál ještě k tomu dělám, takže to potřebuji přizpůsobit. Mám na online jeden víkend nebo jeden den v týdnu nebo nějaký večery prostě, ale určený čas. A plus je to ještě jedna specifická kategorie, která to dneska není zastoupena v mých pozvaných hostkách, ale v AŽP bývá zastoupena hodně. A to jsou ženy, které jsou úplně právě s malinkýma dětičkama třeba, které jsou na mateřské, mají klidně čas na to, než si to rozběhnou, protože mám tady ještě nějakou celou mateřskou a prostě při dětech, ale už vím, že si chci minimálně zkusit, anebo třeba fakt rozjet něco svého, abych se pak nevracela do práce, nebo protože mi to dává najednou větší smysl. A tam je to taky přesně o tom, že někdo má pak tu podporu s mužem a mají to takhle nastavený, jak říkala Evča, taky skvěle, že to je taky jako tam nějaký aspekt, který hraje potom v tom celku roli, takže buď to mám a řekneme si, jo, tak jdu do toho víc, anebo to nemám, nebo prostě mám další jiné okolnosti a jdu fakt pomalinku, postupně a já to chci jenom dodat, že i tyto ženy, které jdou fakt velmi pomalu postupně, ale mám pár hodin týdně, tak dobře, nemají třeba hnedka obrovské kampaně v prvním ročníku a v prvním, po první vlně a třeba tu první svoji kampaň jdou až později a ne s námi v létě, ale jdou i na podzim podle těch kroků, ale stejně dělají obrovský posuny. A tyto ženy, některé jsem si všimla, že vám i sdílely tady právě ve skupině svoje příběhy, takže to tam si můžete přečíst a prostě každý má
to své tempo a v AŽP se s tím počítá. A taky přesně, jak říkala i Evička, hezkou věc, že se, myslím, že jsi to řekla ty, že je dobrý se nesrovnávat s tím tempem ostatních, jak jsi to řekla, že se pak zase se vycentrovala, protože každá z nás má opravdu úplně jiné to zázemí. A podle toho my se rozhodujeme, co teda, jaké kroky jsou pro mě reálné a jaké třeba nejsou. A je úplně v pořádku, když řeknu toto ano, toto ne, toto později, takhle to mám já. A posunu se já prostě. A kdybych se srovnávala, říkala bych si, tak to nemá cenu ani dělat, když nemůžu jít tady tempem jako Aja. No tak to nemá smysl prostě pak vůbec. jde to jako z nás, jaký my máme zázem, jaký my máme podmínky. Tak jenom jsem toto ještě tak potřebovala dodat tím, že nám tady dneska chybí zástupkyně těchto žen. Ale například Klárku starou si to zmínila Aj, tak ta je maminka 4 dětí a tato tak a malinkých a podnikání si tvoří už úplně o těch malinkatých dětiček a zvládala to vždycky jako velmi hezky. Takže může to být prostě v různém rytmu a je to tak v pořádku. Ještě se vás zeptám, některých z vás na prodej. Zdeni a Aj, vás se zeptám ještě na prodej. Zdeničko, bylo pro tebe v tom prodeji, při tom prvním třeba, úplně při tom prvním předprodeji, a nebo v tom prvním potom po magnetu, něco, co si tak jako vybavuješ taky, že bylo takovým překonáním komfortní zóny a že jsi to zvládla a jaké období pro tebe bylo tady toto jít prodávat své služby online? No bylo to pro mě určitě náročný, ten prodej jako takový, protože i když jsem měla už svoji soukromou terapeutickou praxi, tak ono, tam jsem nijak nikdy nemusela ty služby propagovat. Ono se to tak prostě dělo, jako aniž jsem to nějak moc nabízela, že pořád jako bylo plno. Takže já jsem vlastně nebyla zvyklá prodávat, i když jsem tu praxi měla a měla jsem ji plnou. Takže pro mě to bylo naprostá novinka, naprostý nezvyk a pamatuju se ještě doteď na ten úžas, jako když jsme v tom předprodeji v červnu poprvé prodávali ten kurz, který ještě jako vlastně ani nebyl vytvořený a najednou ono se to jako prodávalo. A ono se to prodávalo tak, že hned v tom předprodeji se mi krásně jako v Turánu zaplatila vlastně ta investice do AŽP. Ještě jsem to ani neměla vytvořený. Takže já si pamatuju nejdřív jako zábranu, takovou jako to je divný, to nepůjde, co to jako je, a pak ten úžas, ale ono to fakt funguje, když jdu po těch krocích, ono se to děje. Krásný, jo, hezký. A i pro tebe byl prodej v onlineu taky nějakou delikateskou, nebo si to měla úplně otevřené? Ne, vůbec ne, bylo to, já jsem měla úplně stejně jako Zdenička, že já živí naprosto plný kurzy vyprodané a teď mám něco prodávat online a pro mě bylo naprosto obrovským úžasem, když jsme udělali magnet zdarma, třídenní a vybrala jsem díky tobě, jak jsi řekla, že velmi záleží na tom, jak se ten magnet bude jmenovat. Prostě vybrat perfektní název. A já jsem dala Rozuměj pláči svého dítěte. A to bylo takové wow, protože my jsme to jenom vyvěsili a přihlásilo se tam 3000 lidí do magnetu. A my jsme potom v zápětí do týdne jsme udělali prodej kurzu a já jsem neskutečně měla jako obavu, že vůbec budu nějaký kurz prodávat, který nemám vytvořený. Já jsem věděla, co v tom kurzu jako bude. A opravdu teď tam začaly lítat ty desítky a stovky tisíc. A já jsem se z toho úplně urosila, že vlastně to jde, že to jde prodat jako něco, co není ještě vytvořené. Takže potom jsem celé prázdniny seděla a tvořila jsem kurz. Takže já potom říkám, Janečka, jak můžu něco vlastně prodat a ano, můžu. Takže to pro mě byla taková obrovská, obrovská novinka, zároveň obrovitánská motivace, obrovská zodpovědnost právě proto, aby to bylo perfektně vytvořené. Hodně jsem komunikovala v tu dobu s lidmi, ptala jsem se, to zase se všechno učilo přesně v AŽP, jak vlastně se ptá toho avatara, co chce,
jak to udělat. Já jsem tady tohle neuměla, protože jsem byla zvyklá z té živé praxe, že mě to lidi řeknou, samozřejmě, co potřebují ty své potřeby naživo, ale ten online je úplně jiný. A myslím si, že ta moje silná stránka komunikace, že mi pomohla právě tady k tomu jednak vědět, jak to zpropagovat. A opravdu já jsem neměla placenou reklamu, což bylo, to bylo něco naprosto úžasného, to byla taková jako jedinečná zkušenost, ale zase učím se teď placenou reklamu, která je velmi důležitá, protože pak se to může samozřejmě dostat ještě k většímu množství lidí. Takže to jsou potom ty další důležité kroky, které v AŽP samozřejmě zaznívají také. Krásný. Přišla tu otázka, Moni, kterou dám tobě, protože ty se také věnuješ podnikatelkám. A toto je na podnikatelský takový mindset a dovednosti. Ráda bych se zeptala, zda byste mohli shrnout, jaké všechny předpoklady jsou nezbytné k rozhodnutí, zda se pro někoho vůbec hodí začít podnikat. Myslím tím, jaké mít už zažité návyky, vlastnosti, zvyky, morální vlastnosti, dovednosti, schopnosti, jestli se to takhle dá vůbec říct. Moni, tak mám tady pro tebe základnou otázku. To je hezká otázka, ano. To bych se musela asi více zamyslet. Ale já bych řekla, první věc je se proto rozhodnout. Rozhodnout se proto, že chci podnikat, zjistit si, co to obnáší. Že to, řekla bych, že takovej největší háček je v tom, že to není o tom, že přijdete do práce a tam vám řeknou přesně, co máte dělat, nebo jste na to nějak vystudovaný a víte, a prostě tam sedíte těch 8 hodin a víte, že tam musíte odvést nějakou tu práci, ale je to o tom, že vy si sami musíte právě udělat ty návyky a sami si ty návyky vytvořit, abyste jako nezůstali bezprizorně u toho počítače, což si myslím, že ta alchymie ženského podnikání je v tom úplně geniální, protože ona vám v tom pomáhá a dělá ty kroky, vede vás krok po kroku, co máte dělat. To znamená, že ve chvíli, kdy půjdete do onlineu sami, tak budete možná někde vyzobávat nějaký produkty zdarma nebo tak, ale ten celek je velmi důležitý, si to spojit a potom jako rozporcovat toho medvěda. Když jsem možná trošku odbočila od té otázky, ale nevím, jestli by žena měla mít nějaký předpoklady. Měla by mít asi vůli nějakou určitě, touhu po té třeba svobodě nebo po něčem, mít tam ten záměr, proč do toho jde, tu motivaci, s kterou do toho jde. A nevím, no, jestli mě ještě něco, jako asi tam to bude více, ale nevím, jestli mě to teďka konkrétně ještě napadne. Myslím, že může podnikat, nechci, že úplně každý, ale opravdu člověk, který je schopen mít nad sebou trošku ten bič, jako dělat si sám toho šéfa, když to řeknu takhle. No. Jo, Moni, já souhlasím se vším, co jsi řekla. Mít určitě sebereflexy právě v tom, nelhat si do kapsy, být k sobě nějakým způsobem jako pravdivý a zvlášť i v tom pojetí, který vlastně přidávám já a se kterým tady takhle souzníme, že to není o těch strategiích jenom, ale přesně jsme tím tady i začali, že to je i o tom mindsetu. A abych mindsetu něco změnila, tak mi to může říkat 10 koučů a může tady se snažit zvenku, kdo chce, jak chce, ale pokud já nemám k sobě tady toto nějakou tu odvahu se podívat upřímně na sebe, do toho zrcadla i na ty věci, které mi tam teď brání a nějak se s nimi popasovat, tak to prostě nikdo jiný za mě neudělá. A vypíchla bych to posvátné, proč mít tam právě můžeme to pak rozvíjet do těch dalších tužeb, jak jsi to řekla i ty. A to si myslím, že nás vždycky posune, přesune přes ty fáze, které jsou právě náročné. Přes to všechno, o čem jsme se tu dneska i bavili taky, co třeba i v kurzu bylo náročné, anebo my bychom se o tom samozřejmě mohli bavit ještě mnohem déle, protože prostě podnikání nám přináší výzvy. A to je za mě asi jedna z těch kvalit taky toho podnikatele, podnikatelky, že to beru jako součást cesty, že se na tom učím. A že je v pořádku dělat chyby, někde něco prostě pokazit a jako stejně jít dál a sbírat si ty zkušenosti. No a jenom s tím potřebuji být OK, což zároveň ale já si myslím osobně, že se na to nedá připravit. Já když se podívám na celé své tady 20-leté podnikání, já bych se nepřipravila dopředu na to, že někde tam bude konec brány, jak to bude probíhat, nebo pak, že budou nějaké zase příležitosti, které přichází teďka.
s alchymií. Já bych se na to nepřipravila, protože mě by to ani nenapadlo, ale dělo se to tak postupně, že vždycky mě něco připravilo na tu další etapu a pak další etapu a pak další etapu a jenom já jsem byla ochotná vždycky jako jít dál a dál a dál. Takže to pravděpodobně bude taky nějaký jako znak, který nás pak propojuje, nás podnikatelky, že na toto jsme připravené prostě růst a máme tam tu chuť růst. I jako ten projekt, aby rostl, ale i my společně s tím projektem, no, protože my pak děláme strop tomu projektu, že? a ten špunt a ve chvíli, kdy tím právě umím nějak vědomě pracovat, tak to může ještě lépe růst. Takže děkuji. Ano, to byla taková hezká otázka tady z chatu. Takže super. Tím pádem, já bych se vás ještě zeptala teďka na jednu věc, a to je, komu byste AŽP doporučili? Co vás teďka prostě napadne, proč do AŽP jít? Jak o tom přemýšlet žena, která teď se rozhoduje? Co byste jí chtěli vzkázat? Respektive, možná to upřesním takhle, co byste chtěli vzkázat ženě, která teďka se rozhoduje, jestli je to pro ní ta cesta? Na co se má ona naladit? Na co se prostě, pro koho to je? Jak to vnímáte? Tak aj, pojď ty. Já bych chtěla povzbudit všechny ženy, protože my jsme tady v České republice máme takovou tendenci se oproti světu upozaděvat. Já jsem jezdila hodně do světa, my jsme hodně pracovali ve světě, v Evropě, hodně jsem toho procestovala. A my kam jsme přijeli, tak vždycky, když jsem něco ukázala, co umím, tak všichni prostě wow, no to je jako pecka. A já chci povzbudit ženy v České republice k tomu, aby šly se svými dary prostě na veřejnost a ukazovali, co umíme, protože o nás pořád se říká, že jsme hrozně zakomplexovaní a v cizině o nás říkají, jako že jsme takový, že sice umíme, ale neumíme to prodat a neumíme se sami ocenit a pořád se stavíme do kouta a díváme se, jak se říká u souseda, tráva zelenější a koza tlustější. A takhle to není. My máme skvělé dovednosti, máme skvělé, umíme přemýšlet, jsme kreativní. A proto chci podpořit ženy, pojďte ze vším, co máte, ven, a když vám pomůžou jiné ženy v AŽP, tak se opravdu chytnete za ruce a uděláte obrovský kus práce. Mě se úplně chce brečet z toho, protože jsem to prožívala tady tohle. Já jsem vždycky potom u těch komentářů, jak tam někdo jako řekl, mně to moc nejde a teď ta vlna, neboj, to bude dobrý, co potřebuješ, já ti poradím. A tady tohle je jako obrovský hodnotná komunita, ve které nemusíte mít obavu, že neuspějete. Tam prostě uspěje úplně každá, ať je to v jakékoliv úrovni, tak s tama odejdete vždy posílené, obohacené a možná to zúročíte hned, možná to zúročíte za pár let, ale určitě prostě je to zácné posílení i ženskosti, můžu říct za sebe. Děkuji. Děkuji. Deni, co ty chceš vzkázat ženě, ženám? No tak Andrejka to řekla tak nádherně, že pod to se nemůžu než podepsat, to je úplně jako přesně a krásně řečeno. Co bych já ještě vypíchla, doporučila bych to všem, kdo chtějí jít tou cestou online podnikání, kdo chtějí rozvinout svoje online podnikání a hledají jednak tu cestu, pomoc na té cestě formou strategií v tom, jak to udělat. To je jedna ta linka, že vám to dá to jak, tu dovednost, ale potom taky bych ještě určitě právě i já zdůraznila tu komunitu, že nechtějí na to být sami, že nechcete být sami, ale že chcete to společenství ostatních žen, jednak těch, kteří jsou v kurzu s vámi, ale taky Lucka a celý její tým, který vám tam jsou neskutečnou podporou. A to jak pro ty dovednosti, kdykoliv se můžete na cokoliv zeptat, co nevíte, tak pro tu podporu psychickou, když
máte chuť to vzdát, když nemůžete dál. Takže všem bych to doporučila, kdo chtějí jít do online podnikání a nechtějí jít sami, nechtějí bloudit nějakým lesem neznámo kam, ale chtějí jít po té cestě, která je ověřená, že opravdu vede k tomu cíli. Děkuji, Zdeni, to si taky nádherně shrnula, děkuji. Evi, co tobě teďka přichází na povzbuzení? Tak já jsem s ním, jak se Zdeničkou, tak s Andrejkou. A já už teda nebudu se opakovat, ale doplním to, že určitě každá z vás má nějaký sen, a jak by jako si představovala ten svůj život a opravdu vy všechny, který chcete jako vzít ten život do svých rukou a chcete být prostě tvůrkyně svého života, jestli tam prostě cítíte nějaký volání, že byste se skrz poslání mohli realizovat ve svém životě, tak určitě je to jako kurz pro vás, protože kromě všech těch strategií a technikálí, které můžou být třeba jako děsivý, tak ale je tam prostě ta komunita, ta podpora a to je prostě nejvíc a to jako Lucka umí. Takže tam to je pro mě prostě to nejvíc, no, to, že je tam ta sounáležitost a že Lucka a všechny jako lektorky, který se Lucka zve, takže umí držet ten prostor, takže se vůbec nemusíte bát, vůbec se nemusíte ničeho bát. A vlastně jako je to krásný seberozvoj. A rozhodně poznáte se úplně z jiných úhlů a jo, jako je to rozhodně cesta jako k sobě. Takže pokud jako chcete, ještě k tomu třeba chcete něco vytvořit, tak určitě alchymie ženského podnikání. Děkuju, Evi, děkuju. Moni, a co ještě má do této pestré mozaiky zaznít, co přichází skrze tebe za povzbuzení ženám? Já bych chtěla podpořit hlavně offline podnikatelky, stejně jako jsem byla já, a to hlavně ty, které už jsou buď z toho offlineu unavený, nebo ty, kteří mají pocit, že už tam nemají kam růst, protože právě vyměňují ten čas za ty peníze. No a hlavně tyhle ty, no, aby se nebáli do toho skočit, protože aniž bych teda chtěla vytvářet nějaké iluze o tom, že přes noc bohatnou, nebo že to je bez práce, to určitě bych nechtěla, aby to takhle vyznělo, ale určitě v tom je ta větší svoboda a i možnosti toho růstu, takže to tam vidím jako hlavní klíčový. Děkuju. Jo, hezky řečeno taky. A já se dívám, že jste zrovna tady ještě psali otázky, takže my se pak podíváme, odpovím tady ve vlákně. A vidím, že tam jsou ještě hezké, takové zajímavé, taky o sabotérech a podobně. Ale já to doplním ještě jednou věcí právě, i když tady zazněli ti sabotéři, že my jsme tady dneska i... Nebo ty otázky totiž, které chodí, jsou často na témata, která jsme tu i dneska probírali a to jsou právě třeba tady ty překážky, nebo co nás může zastavit, nebo co tam bylo obtížné, ale zároveň já vnímám, že toto je sice to, co se ptá ta mysl a jsou to ty otázky, které tam jako přichází, ale pak ta realita je ještě jako trošku jiná, protože toto je vždycky ta chvilka, ale pak je ten, právě pak je ten ještě úplně další prostor, kde se zase děje právě to, že teda tvořím něco, co miluju. Že se potkávám s lidmi, kteří jsou báječní, jako já tady třeba dneska, se 4 úžasnými klientkami, se kterými se vlastně potkáváme od A až P ještě dál, s některými už několik let, s některými rok, některé právě s některými jsme tady byli v Avalonu. S Andrejkou zítra jdeme do Thajska, protože se prostě potkali se tady skupinka žen z evoluce poslání, ale my bychom se nepotkali, kdybychom předtím nebyli tady, takže ono je, a to je to, co se potom děje, takže a co vlastně převažuje. A já bych to tak i vnímala, že to je prostor, tak jak jste tady vy nádherně říkali, i té komunity, té sounáležitosti a té podpory, kterou si tam dáváme, což rozhodně po to se podepisuji a jsem za to nesmírně vděčná, že se to takhle děje, že to já tak jako svolávám a tvořím proto ten prostor, ale zároveň, že ženy přichází a že opravdu se to pak děje, protože já si osobně myslím, že to jako léčí ještě úplně další hluboký vrstvy v nás všech a vůbec tady tu ženskou spolupráci a tak dál, ale že to je i prostor na oslavy.
protože nás tady tyto ženy pochopí, protože ví, co, jaké to je, když oslavuju tento milník, jaké to je, že jsem se tady posunula. A někdy třeba ty naše kamarádky nebo i rodina, kteří nepodnikají, tak toto se úplně do toho neumí tak vcítit. A já to tak vnímám, že i ten prostor pro oslavy a právě pro to zvětšování toho našeho potenciálu a že to pak můžu někde říct v bezpečném prostoru a že to můžu i slavit s dalšími ženami, které to tak mají. A to mě zase posune taky víc, protože si řeknu, aha, wow, no to mě ani nenapadlo, to je skvělý, to chci taky. Tak toto, že je tam jako to silný, takže my jsme sice tady to dneska měli hodně o tom, protože i vy se takhle hodně ptáte a já to chápu, že ty otázky tady na ty prostě překážky, že jsou ty první, které nám jako přichází, ale pak, když se ohlédneme zpětně, tak zjistíme, že sice jo, byly tam nějaké takové momenty, ale to, co převažovalo a to, co je ten život pak sám, je ještě mnohem pestřejší a právě, že se to nese tady v tomto duchu. Takže jsem to tu chtěla ještě taky vnést a moc, moc, moc vám děkuji, že jste si udělali prostor takhle na povzbuzení pro ženy, které se rozhodují aktuálně, jestli do AŽP je to pravé pro ně jít. Děkuji, že jste si udělali prostor na mě a na toto naše krásné setkání, moc si toho vážím. A pokud jste ženy dosud neznali tady tyto báječné mé hostky Evu Šperkovou, Moniku Veselou, Zdeňku Sokolovou a Andrejku Dunovou, tak věřím, že jste je po dnešní hodince sdílení aspoň trošku tady poznali. Moc doporučuji sledovat jejich sítě, sledovat jejich projekty a věřím, že se i s nimi budete potkávat dál. Online, offline uvidíte, ale já jejich práci moc doporučuji. A moc, moc, moc jim fandím. Takže ještě jednou, ženy, Zdeni, Aji, Evi a Moni, moc děkuju, že jste tu dneska byli a těším se na všechno, co vás ještě čeká a co nás čeká společně. Děkuju. Ahoj, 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 ahoj.